Tady koupí tank, koupí pecu. Dobrý, jo? Dobrý, dobrý. Čau. Daj, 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 daj
pequeño. Nie ma i na kraju. Pojď, pojď, máš.
Jelej, vítal. Starý šaškočko, lepšie do šapáke.
Che
Thank you.
Pojedu na kola a zase nikdo nebude mít kola. To zvrtí. Boom! Kubo, pitala. Tady zase, jo?
Thank you.
Pět červených a dva modrých. Daleko, daleko, pojď tam!
No. Oj, uraz. Thank you.
nahoru, Hanes, nahoru, pojďte! Nikomu to nejde. Dobrý, dobrý je to, dobrý, pojď. Sedne, pojď, pojďme, nebe.
Andrej, posouvej to sem, posouvej to sem. Jsme daleko, Maras. Maras, jsme bolu špatně. Bolu to bylo moc. Vykrokujeno, vykrokujeno, zavíráme to, zavří ho. A teď, bum! No. Ještě! No, konečně. Matěj, vidíš? Ty to budí, jo. Ale já ještě. Honzo, vlítí tam! No to, to je samé šuma. No stříle do toho, ale... Pojďte nahoru. Máš nějaký, máš, přebereš, ty se bere. Teď! Pomeď, pojď, pojď, jdeme, pojď a dnes. Čekej, čekej, teď, paras, paras, pojď! Ježiš! No, máme, máme, Steve! Pojď, Steve, vejš! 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 Pojď, Ste
Vítinská, Vítinská, Vítinská.